Takže čau, vítejte u prvního dílu Minecraftu a dneska vám ukážu, postavil jsem si tady takovou jakoby vytvořený hrad a ukážu vám to vevnitř. Jsem to nenavedl ven. A tady mám obrazy, tady už jsou mojí věci. A to mám jednu věž. Udělala jsem to na přeskáčku, aby to vypadalo taky tak nějak hezky. No a tady vždycky v noci si tak asi to přestřeluje být pod vodou, být na vodě nebo takhle. Jakoby takovou plastičku si nemůžu dělat. Takže si odkopete taky. A uděláte takový čtverec. Takže jsem jinak na druhé straně. A abych slednul ještě písty. To zrovna nemáme, teďka to nový, že si napíšete a vám se vám dá ten předmět. Asi si domluvím normální písta, nebo brát ten dáte píst z druhé strany. A vlastně, když si teďka ještě uděláte, tak to město bude jakoby taky z písku. Takže už to mám připraveně. Jedna pavoučka, tady by se asi chtěla chytit. Nějaký teda nejde, tak jde. Zkusíme, jak to funguje, vezmete si šepáčky a dáte to tam se 20 videí na denně. Někdo mě zná z Minecraftu, a někdo mě zná, nevím, z nějaký rým. Takže pásku už máme hotovou. A udělali jsme dobře, že to je hluboko, protože to nebylo zrovna. Ještě druhou. A vám to takový zůstane. Tak, smažte. Ten máme zase znovu sklo. A půjdeme si klopat. Tak, pořizky. Teďka tam musíme navést do té díry, aby spadnul. Já jsem pavoučku nebyl šport. Nejde. Tak, pavouka už máme chyceného. Teďka stačí jenom dát. Tak. A tak. Odpojit. A máme pavoučka chyceného. Takže máme pavouka a teď si děláme takové jakoby 1, 2, 3, 4, 2, 2. Ten pavouk se nemůže. Máme tady plně překvapení, to je taky rozbíto. Takže se vám to nepovedlo. Já jsem třeba lávu, čili trošku to. Co mám to ještě to, že rozvětším. Tak, přidáte schůdky, třeba schůdky takhle. Pustíte lávu, ale ne hlavně na sebe. Vylétíte, jestli chcete místo. Tak všecko, co to děláme.
a můžeme se jen koukat, jak už to zaplavala pavoučka, takže to by bylo ode mě všecko. A uvidíme se v příštím díle, takže nazdar. Nazdar.